Dobrý den, dnes se nacházíme před showroomem Dara Design, který je zároveň naším dodavatelem odkladů a dlažeb. Což znamená, když přijde zájemce v průběhu výstavby, co se normálně děje, tak ho pozveme sem a vybere si podle svého gusta. Rád bych vám dneska ukázal pokročilou fázi výstavby rodinného domu v Troskotovicích. Jak můžete za mnou vidět, momentálně už je střecha hotová, usazené okna a dveře. Můžeme se jít podívat dovnitř. Jak můžete vidět, máme hotové omítky, elektroinstalaci i zateplení. Datum nastěhování je 1.6. roku 2024.